Poručíku, jsem děkanem této akademie už přes 20 let. Ale takovouhle situaci jsme tu ještě neměli. Vím, že jste udělal, co se dalo, pane. Když zklame student, považujem to za naši vinu a ne jeho. Budu upřímný, tušil jsem to. Víte, i doma s ním máme spoustu problémů. Pak tedy chápete, že bude nejlepší, když odejde. Ano. Je mi velice líto, poručíku. Jen posedává a civí. Ani se nehne. Máme ho rádi, ale pes by měl přece jenom něco dělat, třeba i trochu hlídat. Ano? A poručíku, to je pro vás. Ano, Colombo. Kde? Hned tam jedu. Musím teď do práce. Moje žena a děti jsou na návštěvě u tchyně ve Fresnu. Nemohl by tu zůstat ještě týden? Je mi líto, ale demoralizuje ostatní studenty. No jo.